V současnosti je historická budova Orlovny z části využívána EFETou jako denní stacionář pro lidi s mentálním postižením. EFETA se má stěhovat do nových prostor na ulici Strnadova. Tím dojde k uvolnění využívaných prostor. Líšeňské spolky a organizace představili radnici své plány na další využití části Orlovny a přilehlé zahrady. V SK Líšeň v současné době sportuje 300 dětí, z toho 250 je mladších 15 let a naším záměrem je vlastně na venkovních prostorách Orlovny vybudovat sportoviště, které zde vždy bylo od prvopočátku a samozřejmě cílem je i tohle sportoviště zastřešit lehkou samonosnou konstrukcí s opláštěním a to proto, protože v zimním období nebo když jsou deště na podzim, na jaře, tak děti musí za tou činností sportovní jezdit mimo městskou část a to třeba i mimo Brno, protože v té nejbližším okolí takový prostor chybí. Samozřejmě ten takto vzniklý prostor se dá využít i pro přilehlou školu, mateřskou školku i třeba širokou veřejnost, kdo by měl zájem, tak by to samozřejmě mohl využívat. Spolek Líšeň sobě inicioval otevřený dopis zastupitelům, pod který se podepsali spolky, například Národopisný soubor Líšňáci, Pastelka, Orelská jednota, Divadlo Líšeň a další spolky a také zhruba 400 občanů Líšně. Tato iniciativa se klade za cíl zachovat zahradu Orlovny v takové podobě, v jaké je nyní, protože jsme přesvědčeni o tom, že je to velice cenný prostor, pořádáme tam veřejné akce a zájem veřejnosti o tento prostor je velký. K využití Orlovny jako budovy bychom chtěli, aby se rozvinula debata, máme záměr využít tento prostor pro zázemí spolku z Líšně, pro co nejširší veřejnost a umístit zde expozici cenných věcí, kterými Líšeň přesahuje tuto oblast, ale je celosvětového významu. My bychom hlavně chtěli, aby se ta Orlovna otevřela veřejnosti a aby se našla nějaká vize, která by ji udržela do budoucna a to i v opraveném stavu. To znamená, chtěli bychom, aby se do toho teď vložila radnice, a ve spolupráci s místními spolky, kluby a tak dál vypracovala nějakou vizi, která by celý ten projekt vzala v úvahu i s okolím. To znamená nejenom ta budova Orlovny a zahrady, ale i třeba další pozemky okolo, kde by se mohly případně další věci realizovat, které by radnice mohla získat. Zastupitelé by měli detailně a nezaujatě posoudit jednotlivé návrhy, zejména z pohledu jejich finanční náročnosti, z pohledu přínosu pro Líšeň a samozřejmě také počtu lidí předpokládaného, kterého by se dění v Orlovně v té které variantě následně účastnil. Já se domnívám, že z těch návrhů zatím nejsmysluplnější je projekt SK Líšeň, u kterého mám jednak téměř jistotu, že jej fotbalisté dokáží zrealizovat. Jednak, že bude následně využíván celoročně stovkami líšňáků. V tuhle chvíli jsme pro otevření zahrady Orlovny veřejnosti a spolkům samozřejmě letošek ukázal, že to je optimální varianta a naprosto ideální. A co se týče Líšeňského domu, tak tohle myšlenkou my jsme za. Myslím si, že to radnice uchopila velmi dobrým způsobem, že dává prostor veřejnosti, jak z oblasti sportovní, tak společenské, kulturní, aby sama dávala podněty a vlastně, aby sami lidi se naučili o těch věcích diskutovat. A to, jak tato debata, která je vyzvaná s konkrétními účastníky, tak potom následná debata veřejná. Na základě toho sběru dat teprve je možný se nějak rozhodnout, že je to skutečně pro tu lokalitu a pro celou Líšeň nejlepší.